Zdar šviháci. Všichni chceme skákat co největší bomby a dosahovat co nejvyšší rychlosti. Ale my jsme švihej, my nejsme skákej. A švihej proto, protože se švihá rukama. A proto se dneska podíváme, jak správnou technikou dosáhnout co nejvyšší rychlosti se švihadlem. Až se naučíš používat ruce, budeš rychlý jak blesk. Rychlost. Síla. Kontrola. Máš to ve svých rukou. Zdravíme tě z našeho nového šviháckého bunkru. A teď si pojďme ukázat, jak vypadá neefektivní práce rukou. Na videu máme dvě pozice rukou a schválně, která je neefektivní. Oh yes, je to tahle. A proč? Když máme ruce daleko od těla, tak všechnu zátěž přebírají ramena a my se tak rychleji unavíme. Zároveň musíme mít delší švihadlo, abychom neskazili. A zkušení ví, že čím kratší švihadlo, tím vyšší rychlost. V poslední řadě máme menší kontrolu nad švihadlem a nedokážeme tak precizně a rychle provádět triky za sebou. A všechny tyhle problémy vedou k čemu? Že už švihadlo nikdy nebude štít vidět. Hej, si blázen. Chtěl bych představit tady Míšu, který nemá úplně bohaté zkušenosti se skákáním přes švihadlo a na něm si ukážeme, jak spravit pozici rukou. Tak, spustit ruce podél těla, relax úplně výborně, zasadit lopatky, zasadíme lokty směrem do zádu, výborně, a dlaně dáme do úrovni pasu. Tak a teďka pojedeme takový relax pohyb na travoltu, takový shaky. Výborně, výborně, ty se můžeš začít tady trošku pohybovat, jo, a dáš tam lusky. Jdem a... Jak zvládneme tady travoltu, tak můžeme vzít švihadlo do rukou, tak pojď. Chytni ho normálně, tak jak jsme se bavili, zasadit lopatky, lokty do úrovni pasu. Výborně. Švihadlo by mělo směřovat takhle, tak ven. Super. A můžeme vyzkoušet prvních pár skoků. A fakt soustředíme se na kvalitu, nejde o kvantitu, šel bych třeba po třech. Jo, takže pojďme, pojď. Umíš počítat do tří? Ty mi to zašlo jít. Zkusíme znova tři. Tři. Super, tak můžeme jít na 10, to bylo úplně v pohodě za mě. Dobrý, stop. Ty ruce se ti, čím přibývají ty skoky, tak se ti to rozjíždí od těla. To znamená, pořád by si měl myslet na toho travoltu, ať jdeš fakt u těla. Jo? Takže radši míň, ale u těla. Pořád ten pohyb tady. Zkusíme. Výborně. Super. Dobrý Miguel, jdeme postupně zrychlovat, ale cílem bude, aby ti zůstaly ruce u pasu. Jo? Nesmí se ti rozjíždět, tak pojď, mysli na to. Tyjo, mně přijde, že to mám nějaký dlouhý, ne? To je dobrý point. Já ti to lehce vysvětlím. Když máš ruce od sebe a máš je daleko, tak to švihadlo musíš mít dlouhé, jinak se praštíš do hlavy. Ale zase, když máš u těla, tak ti prolítává švihadlo strašně vysoko nad hlavou. To znamená, že to švihadlo můžeš zkrátit. Musíš. Ale dost keců, pojďme si to rozebrat elektronickou tuškou. Čím kratší lanko máme, tím rychleji dokážeme švihat. Na videu mám vlevo i vpravo stejně dlouhé švihadlo a podívej se, jak vlevo se špatnou pozicí rukou mi skoro škrtá lanko o hlavu. A je jen otázka času, kdy udělám chybu. Když to vpravo mám pozici rukou správnou a prostor nad hlavou se mi zvětšuje. To znamená, že můžu švihadlo zkrátit a švihat mnohem rychleji. Tak jo, blížíme se ke konci a vím, že těch informací bylo celkem hodně, tak se to pokusím teďka v rychlosti úplně zhrnout tady na bráchovi. Takže abychom měli správnou pozici rukou, tak zatáhneme lopatky k sobě.
Budeme mít celou dobu vyrelaxované ruce, potom zatáhneme lokty dozadu a snažíme se mít zápěstí v úrovni pasu. Tohle je správná pozice rukou. A jak potom vykonávat ten pohyb, abychom docílili správné rychlosti pomocí dobré techniky, je ta, že si tady zahrajeme na travoltu, jak jsme říkali, takže si tak zapaříme, budeme ty ruce takhle vyhazovat jakoby nahoru a dolů a potom si to můžeme stínovat ten pohyb takhle rukama. Super. Teďka se postav už normálně do skákacího postoje, nohy k sobě a zkus teďka si normálně stínovat pohyb s tím, že budeš. Ano, ano, ano. Super. A takhle pracovat, potom si vzít švihadlo, pořád myslet na to, abychom ty ruce, abychom ty zápěstí tlačili k bokům, lokty tlačíme dozadu a takhle postupně pracovat potom ještě se švihadlem. Takže tohle bylo takové rychlé shrnutí. Jestli ti video dávalo smysl, zkus to převést do praxe. Jestli chceš, aby tvůj trénink dostal větší grády, tak koukni na náš web. A jestli máš nějaký dotaz, který se týká třeba pozice rukou nebo práce rukou, tak ho napiš dolů do komentářů, můžeš odebírat náš kanál, budeme rádi. A my už se s klukama asi loučíme, tak si měj švihaku. Zdar! Dobré, Micho, kašli na to, jdem už. All the good times and the bad.